úvodem okruhový jezdec. Na Barunce startoval celkem 11krát, z toho vlastně 3krát skončil na pomyslné bedně. To nejlepší umístění se datuje do roku 2016, kdy na voze Škoda Fabia R5 obsadil druhé místo. Já jsem se, Tomáši, díval do databáze, ty jsi v letošním roce na Kopné startoval, byl to tvůj jubilejní 50. start v rally, jestli tady tahle databáze hovoří správně. 11 startů na Barunce, na který ten start nejvíce vzpomínáš? Ty, já vidím, že máš daleko větší přehled než já. To jsem nečekal, já jsem vůbec nevěděl, že jsem měl 50. rally, ale určitě, tak Barunka, škoda, to nevyšlo loni, ale já nejraději vzpomínám na rok 2012, kdy byly fakt těžké podmínky a rád jsme si vybojovali s Vodicovkou ještě a s Mirkem Hoštěm třetí místo, takže ta první bedna byla taková pro mě nejvíc cena. Ano, vlastně vzpomenuli jsme tady 11 startů a když jsem teda se zadíval do toho archivu, tak vlastně to bylo na vozech na autech různých značek, bylo to vlastně první start Mitsubishi Lancer Evo 6, tuším vlastně tehdy tě navigoval Honza Krečman, pak vlastně osmička Revítka, pak vlastně Fiat Grande, Punto Avant, jestli se nepletu, Škoda Fabia, Fiesta tam byla, teď Škoda Fabia. Které to auto bylo vozově nejlepší? No, těžko říct, protože ono prošlo velkým vývojem od těch tisícovek do těch R5, ale nejlíp se mi jede vlastně Fabia R5, protože možná protože jsem v tom zase strávil nejvíc kilometrů i na testech nebo na závodech, takže Fabia R5 je taková pro mě především záležitost zase. Polský start ti nevyšel, nicméně letos máme měsíc do startu, jak to aktuálně vypadá? Pojedeš, nepojedeš? Jsem rád, že se nějak více dohodli a to startovat budu. Sice to bylo složité, z hlediska financí to má asi každý stejný problém, ale měl bych startovat a když to všechno dopadne, tak s týmem mého švagra Romana, takže by to mělo být zase všechno připravené na to, aby mohli bojovat opředek. A bude to Fabia R5? Jo. Předpokládám, dobře. Ty jsi vlastně v letošním roce už absolvoval jeden start, bylo to na Kopne, kde vlastně měl k dispozici Fiestu RSV RCT nejvyšší vlastně kategorie, nicméně hned na začátku se ti nedařilo, co se tam stalo, kdybych mohl s kolegům říci. Tam vlastně hned asi 2 km po startu na takové panelovém úseku, tam byl betonový překlad, ty panely nebyly úplně v rovině se sebou a na tom mi praskl levý zadní ráfek, takže bohužel to nedělalo škod. Já jsem s ním pokračoval asi ještě další 2 km, ale ty 2 km stály 9000 euro, jenom pro představu, co to tam všechno dokázalo poškodit. Takže to auto na tyto závody je složité ho sehnat, ale myslím si, že tady úplně nepatří z těch provozních nákladů, protože to si můžou dovolit podementovární týmy a zabezpečení, takže mají náhradní díly a všechno. A myslím si, že v soukromých rukách to auto se moc nikdy asi neumí, ale podařilo se nám to, ten start původně sloužil k tomu, abych startoval ještě s Mirkem Houštěm, abych se vlastně, pro něho to měl být jakože rozlučkový start a tak to se aspoň můžu těšit, že se aspoň v tom autě ještě spolu svezeme. Malinko odbočíme, co se týká rally, k jinému sportu, a to silniční cyklistika. Určitě víte, že Tomáš je výborný cyklista, a to tak výborný, že vlastně před 3 týdny absolvoval společné mistrovství Česka a Slovenska v Trnavě, to znamená po boku Petra Sagena, Romana Krojcigra, Štybara a dalších tady těchto hvězd. Jak vlastně jde skloubit rally, cyklistika na takové vysoké úrovni, jak se ti to nedařilo? Tak já cyklistiku mám spíš jako svůj trénink a mám to strašně rád, ty silniční kola už doma. A dá se říct, že denně jsem na kole nějaké 3-4 hodiny, takže najezdím opravdu hodně, ale zkusil jsem si pár závodů, ale to, co bylo v Trnavě, tak to prostě byl můj nejhorší zážitek na kole, protože prvních 15 km se jelo přes 60 km v hodině a to už prostě bylo moc. My jsme tady vlastně nehovořili, co se týká těch vložených akcí při Barunce. Letos pořádáme 3. ročník Zlínská kola. Je to vlastně taková amatérská výška pro různé kategorie. Máte to v té jedné tiskové informaci podrobné věci.
Budeš to na to startovat? Nebo ještě nad tím nepřemýšlel? Ty myslím jeden ročník jel, jestli se nepletu. Já jsem se projel tam, to je super akce, protože ti lidi nemají vůbec možnosti projet to centrum města bez nějakého provozu a mi se to strašně líbí, ale nevím, jestli posledně to byla strašná hamka, protože drámky jsem byl přes léka v lékárně a bral si kovlov a sotva se to stíhalo, ale pak jsem zase z toho okrou nemohl vyjet, protože to bylo všude zavřené, takže bylo to náročné. Myslím si, že letos asi budu rád, že se svezu radši auto.